Práce s dětma tak mě zajímala od malička, protože začínalo to dětskýma táborama, kde jsem začínal jako praktikant, pak jsem byl jako vedoucí a dokonce jsem pak končil vlastně jako hlavní vedoucí tábora. A pak jsem vlastně hledal to své uplatnění v tomhle tomu oboru a našel jsem uplatnění jako vychovatel v dětském domově. Ale ještě předtím, než jsem šel do dětského domova, tak jsem to vyzkoušel ve výchovném ústavu. Tam jsem se úplně nenašel. Tak pak přes zařízení pro děti cizince jsem se dostal do dětského domova. Zaujalo mě a hlavně mě baví to, že těm dětem můžeme nějakým způsobem pomoct, ale pomoci jim tím, že jim nějak jdeme příkladem těm dětem, že jim dáváme zážitky, že s nima komunikujeme, protože vlastně proto jsou v dětském domově, že jejich biologická rodina nějakým způsobem selhala nebo něco se stalo, co není dobře. A tak se snažíme těm dětem ukázat ten normální svět, takový, jak by asi měl být. Generace dětí se mění neustále a nemůžu říct, že se mění k horšímu, ale je to jiný, protože ten směr jde hrozně jiným způsobem, což my starší neseme hůř, snažíme se jim v tom omezovat a říkáme, my jsme lítali venku, dělali jsme bungry, jo, dělali. Ale dělali jsme bungry a lítali jsme venku, protože jsme neměli mobilní telefony a neměli jsme tyhle ty možnosti, které mají dneska. Takže já vůbec nevím, jak bych se choval já v této situaci. Proto se jim samozřejmě snažím nabízet jiné aktivity, další, aby se jim to rozšířilo. Ale myslím si, že tohle je takový boj s větrnýma mlýnama, protože oni v tom budou žít jako celý život. Já jim přece teď nebudu zakazovat. Je pravda, že oni mají problém s komunikací, ale to mají problém jako pro mě, nebo pro mý kolegy nebo kolegyně, ale oni se takhle komunikují. Takže oni problém nemají, problém máme my s jejich komunikací. Pěstounská péče je super, ale musí být dobrá. Když je skvělá pěstounská péče, tak je to určitě dobrý. Ale jak všichni víme, kdo se v tomto prostředí pohybujeme, dobrých pěstounů je hrozně málo. A myslím si, že nešpatná pěstounská péče je daleko lepší dětský domov, kde fungují lidi, kteří mají mnohaleté zkušenosti, žijou v těch, samozřejmě ne takový ten klasický, ale už ty rodinné skupiny, myslím. Jo. Nemyslím barák se 60 dětma s jídelnou, ale myslím opravdu rodinné skupiny, protože určitě jsem pro pěstounskou péči, ale pro kvalitní pěstounská péče je, když to člověk jde dělat, protože má třeba jenom dvě, tři děti, tak to musí dělat s láskou, s nadšením, ale taky musí mít nějaké zkušenosti. Jak životní, nemůže si vzít do pěstounské péči 15-letou holku, 25-letá holka třeba nebo 20-letá. Jo. Prostě tam musí tam být nějaký ten odstup a musí tam být nějaké životní zkušenosti. A musí člověk vědět, proč to chce dělat. Musí vědět, že těm dětem chce pomáhat. Já si myslím, že prostě v tomhle tom nejde inspirovat, jako aby tuhle tu práci někdo chtěl dělat, ale jde trošku inspirovat, jak tu práci Já dělat. se Právě snažím jít těm dětem příkladem. To třeba, že jim říkám, že je důležitý chodit do práce, že když po nich chci, aby si uměli uklízet, tak jim taky musím ukázat, že umím uklízet já. Když po nich Skvělý. chci, protože my jsme rodinná skupina, aby uvařili, tak jim neřeknu, ty budeš vařit teď, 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 ale taky chytnu já tu pánev a můžu taky něco Skvělý udělat. žák. Prostě je důležitý, aby se člověk uměl sám o sebe postarat a žít slušně. Znamená to pro mě hrozně moc. Největší ocenění je stejně pak, když vás ty děti zkontaktují, jako je to fakt hezký. Jo, a když ty děti, teď mi přijede 30. srpna za mnou se podívat, děvče, který jsem neviděl 5 let. Jako. A je to, tohle je taky ocenění.